Siamo tutti le note. Voglio Oxtrelli. Ja i notacem, víš? Už to je na to. Hele, ty, Blbili? A co taky sopej? Ty už jsi se dala. Už já. Čilaj. Já jsem si zlédl duchovku. Oj, to bude tam chytej chvíli, jste něco. Já si uvidím ten drabo. To mě zajímalo. Pustí ho půst. Můžu pustit? Já to skoro nevidím. Mám pustit? Jo. Já pustím. Je spuštěný, pustí se prase. No. Prase. Pro to běž. Chceš i tady ten běžet? Jo. Na hnisy. Nedávej tam ten trest. Nedávej tam hlavně takhle ruce. Je, já jsem to zapomněla zastavit. Jdi pro to, Kláry. Tak ještě bude někdo tři, nebo to zbalíme. Už to nebude vidět. Tři, dva, jedna. My pojedeme, hele. No, jdi to zbalit. Já mám pořád, co bych na čtyři. No, tak je to nefajnulo. Dělaj, ukáž to. Ukáž to, já to ještě nevypla. Z druhé strany si to vem jako. Ja na mieste, včera mám na páni tešku.